První reakce na pozvání, no možná trochu rozpaky a taky uvědomění si toho, že umím v životě vytvořit třeskutý mráz, nikoli třeskutý humor. Tak uvidíme, jak to dopadne. Nevím, právě se na to úplně ze všeho nejvíc těším, protože originalita otázek vždycky vypovídá o tom, jaký je ten, kdo se ptá, tak jsem zvědavá, co se dneska o Honzovi Krausovi dozvím. Těžká otázka, zamyslím se. Těžká, ještě vteřku. Já bych se Jana Krause zeptala na to, jestli se cítí dobře jako moderátor své show, anebo jestli by se chtěl vrátit do úlohy Mickeyho Rouska. A já vůbec nevím, co mě čeká, a to je vždycky ta největší radost, kterou člověk v životě může mít, protože když je něco objeveno a známe konec, tak už nás asi moc nebaví v tom být, protože už hledáme další cíl. A protože teď vůbec nevím, v jakých vodách se teď utápím, nebo jestli budu plavat, tak jsem na to vlastně zvědavá. A ta zvědavost je pro mě motivace pro to se posunout někam dál, tak uvidíme. Čeho příjemný večer. Já moc krát děkuju.